Dobrý den, milí diváci Jiného média. Máme tady hosta Oldřicha Lukáše. Dobrý den. A Honzu Dlouhého. Dobrý den. Dnes se spolu budeme bavit o pořadu 168 hodin České televize, který nese název Zdroje jsem měl, ale někdo se mi vloupal do počítače, říká autor dezinformací. Lživé e-maily cílily na seniory. Nejprve, než začneme hovořit, přiložíme video. Video jste viděli a pustíme si ještě celé video, to znamená nesestříhané a nijak neupravované. Tady jste psal vy. Psal to moje. Psal jste to na té bezpečnost, odpovědnost, solidarita. No, tam jsem to našel. Předpokládám, že to bude ono. No a prostě se kvůli zvolí, ale si to bude ono. Povězte mi, to je poměrně jako hodně sdílení mezi seniory. Těší vás to? Mě to upřímně řečeno svým způsobem jedno. Tohle to vzniklo jako reakce na to, co vnímám jako velké nebezpečí, které se na naší zemi valí směrem ze západu zejména. A já jsem považoval za svou povinnost něco k tomu říct, aby ti, které to samozřejmě zajímá, chtějí to číst, tak o tom začali přemýšlet a udělali si nějaký názor svůj. Tady vlastně tohle je text popisující dva prezidentské kandidáty. Jednoho vyzdvihujete, druhého naopak zatracujete. Mě tady zaujaly některé vaše formulace a zajímalo mě, kde jste pro ně vzal podklad. Za krajně znepokojující lze označit Danušovu podporu masivní islamizaci České republiky, jakož i zavedení tvrdé cenzury a trestání lidí za šíření pravdy. Dva rozměry. Jeden rozměr jsou jeho výroky, jeden se týkal toho, že přijme, nebo myslí si, že je bez problémů přijmout těch 2600 v rámci těch schválených kvót. To považujete za podporu masivní islamizace? Já vám řeknu potom druhou stranu, abyste to pochopili. Nejdu jako vůbec na tu otázku, jestli to, že kandidát Drahoš... Perspektivně ano. Že celou to úplně nemůžete, jo. Jenom vysvětlete mi tohle, to, že tady píšete, že Drahošova podpora masivní islamizace, tak to znamená co? Tak to vám musím říct trochu, to je ta druhá strana, trochu širší příběh. Ne, opravdu. Ale já vám nemohu odpovědět, aniž ho řeknu. No, vy to nemáte. Slyšel jste, určitě jste slyšel něco o novém světovém pořádku. Ne, promiňte, neberte to takhle. Já tady mám jednu větu a já bych byl rád, abyste mi tu větu, to tady máte napsanou, abyste mi řekl zdroj té informace. To znamená, že pro vás krajně znepokojující lze označit Drahošovu podporu masivní islamizace ČR. Co to je tam masivní podporu? Musím vás ptát se na zdroje. Já jich mám tisíce, respektive měl jsem jich furt, když mi, jak jsem vám říkal včera tuším, když se mi vloupali do počítače a zmizela mi velká část, ale to je vedlejší. Co to je za zdroje? Z kdy vycházíte? Mám zdroje. Z Ameriky, z Kanady, dokonce z Austrálie, dokonce z Afriky, samozřejmě z Evropy a samozřejmě od nás. Co to je za zdroje? Kdo to jsou ty zdroje? Jestli se budeme bavit o zdrojích, tak to já jsem ale nevěděl. Tak to bych se musel přinést takový lešto z materiálu. Ale to asi jsou... víte, tak co, protože vy tady máte různé záběry a mě zajímá, jak se k tím dostat. Ne, prosím vás, stop. Budeme mluvit o mých názorech, které čerpám ze svého přesvědčení na základě informací, které takto dostávám. Nebudu se bavit o specifikaci zdrojů. No, co mě právě zajímá, protože vy tady něco tvrdíte. Mě by zajímalo, odkud ty informace máte. Já jsem vám odpověděl. Těch zdrojů je strašně množství. Takže prosím vás, budu vám říkat, nebo pokusím se dopovědět, co jsem před chvilkou začal. Jsou výroky pana Drahoše, které jednak signalizují, že je příjemný či vstřícný k té imigraci. Které to jsou výroky? No, ten jsem říkal před chviličkou, že mu nedělá problém, můžu si představit, že jsou přijde ty 2600 imigrantů. A další? No a vy jste mi dal tu otázku, pak jsem měl to součástí, zapomněl přešetnit to ještě jednou.
Vy jste říkal, na tom ještě jedna věc. Zastavíme se nejprve u té masivní islamizace ČR. Tak mi řekněte, které výroky. Vy říkáte výroky, tak které to jsou další výroky? Hejte, to je od byzantského patriarchátu přes, já nevím, obrovské spektrum různých odborníků, lékařů, ekonomů a dalších, kteří varují před tím, co se děje a co se sem tlačí. A teď se dostáváme k meritu věci. Zatímco prezident Zeman se proti tomu tvrdě staví a říká zásadní ne, pan Drahoš, při vší úctě k panu profesorovi, který podle mého názoru možná mylného, nestojí sám na svých nohou, ale je manipulován a hlavně bude manipulován ze zhodu, je otevřen těmto tendencím. Jestliže sem pustíme 2600 migrantů v prvním roce, tak je to jako s těmi jezinkami, jak o tom včera mluvil, včera nebo předčírem v těch rozhovorech pan prezident. Jen dva prstičky tam stačíme, znáte. Argument. Pan prezident o tom nerozhoduje. Prostě není otázka na prezidenta, to nepatří do jeho kompetence. Ale pan prezident jezdí po své republice, chodí do médií, může ovlivňovat veřejné mínění. Přesto on není ten, kdo o tom rozhoduje. Jmenuje vládu, jmenuje ministry. To je okamžik, kdy to může velmi výrazně ovlivnit. Jestliže jmenuju ministrem, který se bude podle normativu zabývat, člověka, který je tomu nakloněn, tak to dopadne úplně jinak, než člověk, který má jako prioritu zájem vlasti, pak se dostane možná k rovině, k hodnotám, v nějaký chvíli a další věce. Tohle všechno dohromady tedy, je to asi jeden jediný výrok, pokud se nemýlím. Tohle všechno dohromady ve mně budí obavy, ale jsem sám, jak je vidět, je to půlka národa, z toho, že ve chvíli, kdy odejde Zeman, což by samo o sobě nebyla taková tragédie, ale nahradí ho Drahoš, o kterém jsem vám říkal, že vzbuzuje velké pochybnosti, že má přednostně na srdci zájmy této země a není ovlivňován a manipulován. Takže v tu chvíli, kdy se tohle stane, to mám velké obavy, že ty jaksi temné predikce nastanou a skutečnosti. A takže na základě jednoho výroku vy usuzujete, že pan Drahoš chce tady podporu masivní islamizace ČR. Prosím vás, já jsem vám to vykoristil, řekl plus dole. Jestliže mi někdo řekne, že přijmou kvóty a v rámci těch kvót vzít 2000... On neřekl, že on není proti kvóta, vystupuje zhodou proti kvóta. Ne, máte to natočené na video, se na to podívejte. On mi řekl jasně. Já nejsem proti tomu, aby v rámci, a dokonce to nemíme nějak popsat, přesně těch schválených kvót, jsme přijali 2600 migrantů. To je informace pro mě, možná pro mě, dostatečná. Nebudeme to dál, zavedení tvrdé cenzury. No, to je další výrok pana Drahoše, který řekl, že si myslí, že by se měla filtrovat velmi účinně ta mediální sféra. On mluvil o internetu, o nějakých sociálních sítích a tak dále. Já říkám, ano. Vlastně k likvidaci té zdejší populace a tak dále. Co třeba nedáme zvuči náboženské skupině? Jestli máte na mysli islám, tak to pro mě není náboženská skupina, pro mě je to nebezpečná ideologie a to je něco jiného. Jinak mi žádné náboženství nevadí. Já jsem nikdy neslyšel, že by pan Drahoš hovořil o jeho ambicích zavést tvrdou cenzuru. Já jsem to viděl na videu. Na jakém videu? Na to, co tady máte napsáno, tak se pokážu, že píšete, že to máte něčím podložené. Já jsem vám řekl, že jsem měl mimo mnoho další zdrojů video, na kterém o tom hovoří. A já se ho pokusím najít a pošlu vám. Dobře. Další věc. Tady vlastně, když dáváte čtenářům na výběr, jo, hned první věc je, chcete tady školství plné pedofilů, homosexuálů a parazitních neziskovek islamizujících mozky našich dětí už ve školách, Bohuta Drahoše. Tak dostáváme se k dalšímu tématu, které svým způsobem je nepovedlejší kolejně, ale stejným směrem. Když se podíváte na to, co se v současné době děje, jsou to... Ne, promiňte, opět mi řekněte, jak tyhle věci, to znamená ty pedofilové, homosexuálové, parazity, jak to souvisí s panem Drahošem? Stejný princip. Otevírá dveře tomu, čemu Zeman dveře zavírá.
jak otevírá dveře pedofilům, homosexuálům. Já jsem vám to vysvětlit, abyste říkal, že ne, že chcete krátkou větu, tak vám to říkám. No ale povězte mi na základě čeho vy si myslíte, nebo základě čeho se domníváte, že Drahoš toto všechno vyvolává. Když se podíváte na školství, jak vypadá, a akademická sféra je se školstvím, nebo vědecká sféra velmi těsně propojená. Co se děje? Budeme mluvit jen o velkých posuvech a změnách proti situaci před 20 lety řádově. Dostávají se tam absolventi, jak bych to nazval slušně, Sorosových intelektuálních organizací, kteří, já nějak říkám absolventi žodných věd, kteří umí skvěle mluvit. Ale neuvědomují si, že během těch let je to dali, aby se naučili mluvit a hlavně naučili bezvadně angličtinu, tak někdo v tichosti pracoval na jejich světovým názoru. A já si myslím, že to není fér, protože na dětech se toho dělat nemá a na školní a akademickou prostě politika nepatří. A tyhle ty lidi jdou do pedagogické sféry, jdou do všech stupňů. A výsledek je jaký? Že dokonce už i ve školkách se prosazují projekty, kde budu mluvit o ISECu, Edisonu a dalších, jsou taky jasný. Ale dělají se tam věci, kde vlastně v těch mateřských školkách dělají už dneska věci, které já si dovolím nazvat pedofilními. Na středních a základních školách to v tichosti pokračuje dál. Čili toto je skrytá podpora, já to trochu nadsadím, úchylností nebo věcí, které před 30 lety byly trestné. A proč se to může dít? Proč? Protože to podporuje ministerstvo školství. Protože podporují kantoři a profesoři a učitelé a na těch učitelky na těch základních školách. Je to možné, protože tomu někdo otevřel dveře. A jestli něco Zemanovi zazlívám, tak je to, že se nesnažil, no to vlastně nevím, tak to teď, že se nesnažil do tohle zasáhnout. Promiňte, já bych udělat na tu otázku, jo. Vy jste tady popsal něco, ale řekněte mi jasně, v několika větách, jakou souvislost má volba Drahoše s školstvím pedofilů, homosexuálů a parazitních neziskov. Je tam nějaká přímá souvislost? Ten princip je stejný. Je tam nějaká přímá souvislost? Hledajte, vy samozřejmě můžete říct, že to je tím fake, ale víte, když jste studoval ten internet, že se tam objevují informace, že vlastně kdysi údajně STB dostala pana Drahoše na to, že měl údajně mít nějaké pedofilní nebo jaké školy. Já to nemám prověřené, protože to tvrdě nemůžu. Ale ten princip a to hlavní, a tím vám odpovídám, je ten, že ve chvíli, kdy nebudeme mít prezidenta, který bude jmenovat vládu a ministry, kteří tvrdě zasáhnou do toho, aby se tohle nedělo, tak se ta situace bude zhoršovat. A protože pan Drahoš pochází z té akademické a vlastně vysokoškolské sféry, a my víme, máme tady Západočeskou univerzitu, že jsou katedry, nelicové univerzity, které produkují stovky, nebo možná tisíce, absolventů takto vychovaných a orientovaných, tak je nám jasný, že to dlouho tahle společnost nevydrží. Proto. Ale opět se vás ptám, vy říkáte, volte, co tady školství plné pedofilů, homosexuálů a parazitních neziskovek? Volte Drahoše, já se ptám na tu souvislost. Je nějaká souvislost s panem Drahošem k pedofilům, homosexuálům, parazitům? Dobře, řeknu vám to jinak, já jsem to říkal taky. Když něčemu otevřete dveře a nebráníte tomu, tak to podporujete. To je můj názor, možná špatný. Tak mi teda popište nějaké školství, kde je plný pedofilů, homosexuálů. Už vám dneska můžu jmenovat mateřské školy. Tam jsou pedofilové a homosexuálové. Počkejte, můžu vám jmenovat mateřské školy, ve kterých se dějou věci, že když jsme se o tom dozvěděli, tak nám stávali vlastně hruzu na hlavě. Můžeme mluvit o středním školství, o základním školství. Můžu vám ukázat učebnice. Která školka je plná pedofilů, homosexuálů a tak dále. Hejte, když ji budu jmenovat, tak oni zjistí, o který paní učitelky to máme. Já jsem myslím, že jmenovat nebudu. Že prostě ona nám to řekla pod slibem, že o tom nebudeme nějakým způsobem informovat, aby o tom žitě by letěl. A co to dělo, nebo? Tak já vám to teda řeknu. Přišlo dítě ze školy, ze školky, chodilo předtím do školky velice rádo, tak najednou do školky nechtělo chodit.
Má maminka pátrala, ptala se, a co, ale jako jí nakonec z něj vylezlo. Víš, my musíme lézt do domečku, já tady mám kolik, jak to přesně nemám? Mazlící domeček. Mazlící domeček se jmenuje. A maminka jí řekla, no a proč bys tam nešel, teď je to hezký, a co tam děláte? A já skoro to nechci, my se věci říkají hrozně těžko. Tam se chlapečkové s chlapečkama a děvčátka s děvčátkama šmajchlovali a měli nařízeno, nebo paní učitelka vedla k tomu, jak mají dělat to, čemu já říkám čistá homosexualita. A na základě tohohle z toho vy to dáváte v souvislosti s panem Drahošem? Vy jste se mě ptala, aby já řekl příklad, tak se vám řekl. Právě, ale vy to tady dáváte v souvislosti s Drahošem. Ne, technická, technická. Já to nechám puštění a musím mít pro baterku, která... Jo, a zatím to je. Jo, kdyby to zaslo, tak to přestalo být, jo? Ale vy tohle to dáváte do souvislosti s Drahošem, že mluvíte o pedofilech, o homosexuálech, jak to říkal jaký příklad. A tady já to dáváte... Já jsem vám odpověděl jasně. Kdo zlu nebrání a otvírám tu dveře. Mimochodem, vy jste ten, kdo měl protesty oznámení v tom případě, je protože to jste trestní čin, co o čem tady povídáte. Tak prosím vás, pěkně, já vám řeknu, jenom pracuje se na tom. Ale víc vám říct nemůžu z důvodu, který se vám řekl. Jestli jste se dozvěděl informace o trestném činu, tak to je dokonce vaše povinnost. Jako když to jedná o, děti, o dětech. Máte naprosto pravdu, tak vás nemůžu říct. A za místo, že dáváte do souvislosti s panem Drahošem. Tak za prvé, na trestním oznámení se pracuje. Za druhé, při vší úctě k naší justici, kde jsou skvělí lidi, jsou tam i lidi, kteří skvělí nejsou. Naše zkušenost je taková, že kvůli tomu, že jsme na Letné předali panu Kortelovi nějaké ocenění, tak se na nás mohla exekuce, dostali jsme se počítat. To se jdeme na potom, jo, když tak to necháme. No ne, já vám jenom chci vysvětlit tu situaci, ten kontext. Takže jako dneska operovat tím, že když vím o trestném činu, že má smysl podávat to. Pane kolego, my jsme podali těch trestních oznámení v posledním roce, my a nějaký naši spolukolegové, nějakých 20-30 trestních oznámení. To vůči komu? To bylo všechno od jednotlivých třeba policistů přes soudce až po ministra. Dokonce na předsedu vlády. Vůbec se tím nezabývá. Dále jo, toužiteli po nepředstavitelné kriminalitě nejhorších úchylek a psychopatech celé Afriky, po zkušení imámů, po zákonech šaria, pod jejíž rouškou budou znásilňovat vaše dcery a popravovat bez soudu Volte Drahoše. Fajn. Zase princip je stejný. Já jsem nenapsal, že to bude táhat Drahoš přímo. Dokonce tomu článku mám pocit, že je napsáno něco takového, že ho neobvinuju, že on by to aktivně prováděl. Něco takového tam je. Ale ten princip je stejný. Ve chvíli, kdy jsem pustil masově takzvané imigranty, o kterých mimo jiné premiér z Konga říkal, že se za ně stydí, že to je nejhorší odpad, co se posílají. Tak se to bude dít to, co předvedli, že umí v té západní Evropě. A takhle mimochodem bojujete i proti předsedovi vlády, který tuhle agendu má na starosti? Ne, takhle s předsedou vlády jsme bojovali kvůli litiu. Mimochodem proto tam proč, jsem... Když máte výhrady vůči právě této migrantské krizi, už kvotám, které bychom měli podle Evropské unie dodržet, tak proč se neobracíte a proč nepíšete tomu textu proti premiérovi, který je zodpovědný za to, jak bude ta legislativa vypadat? My jsme v tomhle směru podali řadu věcí, dokonce jsme podali žalobu. Dali jsme dokonce návrh na zrušení islámské obce Praha, nějak se to nemělo, abych přesně neřekl. Muslimská obec Praha. Muslimská obec Praha. Takže my jsme konáme a interpelujeme vrcholového kádru. Zatím jsou takový jako jeho, že ne. Ale oni jsou ti hybatelé, ne prezident. Prezident nemá žádnou kompetenci v tomto směru. Ano, já s vámi souhlasím, ale také proto, že se nic neděje, tak se teď obracíme na prezidenta. Zatím jsme se na něj neobrátili. Teď se schrňme teda trochu tyhle ty, vaše zdroje tedy se opírají o internet, je to tak? Samozřejmě já nemám možnost jako Česká televize, že má z celého světa online veškeré možné dokumenty a pak stejně z toho neuděláte při vším z těch k vám, samozřejmě to nemůžete. Ale výstupy jsou takové, že Česká televize řadu velmi dostupných informací zapře, vůbec o nich nemluví. Na druhé straně prokazatelné fejky, mele furt dokola, až se z nich stanou, když jsme se omílá takzvané pravdy. Takže... Se nemá se musíte, aby to... Nebavme se o zdroji. Držíme se, no, no mě právě zdroje zajímají, protože vy tady máte spoustu tvrzení, které vlastně nemáte, takže já mám, čím je máte podložené, jo?
Vyšel jsem tu první větu. Školství plné pedofilů, homosexuálů a parazitních neziskovek, tak tohle vaše zjištění se jak se opírá o jaké zdroje? O realitu v západní Evropě, kterou dostávám skoro ze všech států, máme tam kolegy, co se tam děje, a o to, že Zeman je poslední hráč, která tomu čelí. Jestliže tam přijde Drahoš, už jsme o tom mluvili, a nebude tomu bránit, bude otevírat dveře, tak ten princip, kdo tomu kdo zlu nebrání, ačkoliv může, je stejný jako ten, kdo pácha. Čili všechno je to jenom o tom v vozovkách vrátný. Když budete chtít projít nějakou bránou, tak narazíte na vrátního. A on vám řekne buď sorry, já se poradím, nebo koukejte mazat zpátky, anebo račte s nevítání. To zlo je co? Myslíte... Zlo je to, když můžete chodit po ulici, znásilňovat, vraždit, rabovat, podpalovat auta. To je uměť celkem slušný zlo, nebo ne? To se děje. Samozřejmě. Podívejte se na celou západní Evropu. Podívejte se na celou západní Evropu. A to nebudu mluvit o tom, co se děje v Africe, v Arábii a tak dále. Takže vlastně ty vaše zdroje jsou teda vaše přátelé, nebo kdo to je teda? To nějaký vaši kolegové? Já se přiznám, že 80% z nich neznám. Já dostávám informace od teď plásky řádově 5000 různých zdrojů z celého světa, hodně ze západní Evropy, ale dostávám to ze Slovenska, z jižní Evropy a tak dále. Ale tohle to je tak složitá agenda, že já mám v podstatě jinou možnost, samozřejmě upřednostňuji videa, ty se podělají nejhůř. Ale jestliže dostanete o nějaké události informace z různých stran, od různých autorů, různě popsané, v nejlepším případě i různě natočené, tak už si říkáte, hele, ono to asi bude pravda. A to je to, čemu já říkám zdroje. A tohle je vaše zaměstnání? Ne, pak moje zaměstnání je důchod. Předtím se živil já? Já jsem ekonom, ekolog, pedagog, hodně dělám také do etikologie a řady dalších investicí, hodně do dopravy, já jsem to udělal. Ale to není důležité, jako tituly a vzdělání v tomhle tomu asi žádnou rolu nehrály. Vy teda vlastně všechny tyhle věci, které čtu, ať už to jsou ty pedofilové, homosexuálové, nebo příkladu Kšaria, případně Landsmannschaft, Wannerberne, ty vím, jo. My máme na všechno důkazy. Já jsem furt neviděl to důkazy. Na co tě neviděl ani... Helejte... Ale počkám se tady, už to video, jo? Honco, prosím mě připomeň mi, abych zkusil najít to video. Já klidně můžu zavolat do školy a vám řekne o projektu Edison, který tam začíná od 27. Používat jména, že jo? No, tak jestli chcete a slíbíte, že to nebudete jmenovat, tak on se vám to dá teda, ale opravdu... Ne, jak se to vydobí prostě Drahošem. No, to je zásadní, protože vy se o to opíráte, tak předpokládám, že to máte, tak nějak podložený. Přesto vlastně všechno, co tady píšete, homosexuálové, pedofilové, Barnevernet, Landsmannschaft, prostitutí a podobně, všechno dáváte do souvislosti s Drahošem. Na stejném principu. To je ten vrát, o kterém jsme mluvili před chvilkou. Buď můžete nějaké zločnosti. O obchod s bílým masem, prostituteči orgány. Nezaznamená, že by Drahoš toto říkal. Dobře, já vám zopakuju ještě jedno. Přečtěte si, co je pod tím, co citujete. Tam je napsáno, že neobvinuji Drahoše, že by tohle aktivně dělal. Ale tím, že, a znovu po třetí opakuju, nebude bránit tomu, čemu brání Zeman, tak se ty věci začnou dít. A kde mám na to důkazy, znova říkám západní Evropa. A to všechno je teda vlastně, to všechno se týká pouze přijetí těch migrantů. Myslím, že další témata vlastně jsou jedno. Samozřejmě, to je nosná kolej, protože oni... Alfa omega vlastně. Dá se to tak říct, protože oni přináší všechno. Čili pro vás je vlastně volba prezidenta rovná se jeho postoj k případnému přijetí nebo nepřijetí migrantů. Volba prezidenta v jakém smyslu? Rozhodnout se volit nebo nevolit? Ne, rozhodnout se pro jakého kandidáta. No, tady vlastně to, co tak pro mě to není jediná volba, ale já samozřejmě proti Zemanovi mám taky furt pohled. Já nepatřím z jeho fanatické příznivce.
jestliže stojím ve volbě mezi dvěma lidma a jeden přináší nějakou vizi, podle které se bude stavit k tomu, co se s tím magnetem nebezpečí, a mezi druhým, který už jasně řekl a má na to každý názor, že takhle, tak mám nevolit mezi těma dvěma, tak oni zemana. A je to, že teda ani jeden z nich nemá pravomoc nebo kompetenci k tomu to nějakým způsobem ovlivnit? Hejte, přím pravomoci nemá. Má pouze může apelovat, ale, to je všechno. No ale to je hrozně moc. Když vám bude prezident vystupovat v médiích s nějakými názory a bude tam vysvětlovat, bude se tam zvát nějaký expert, akorace, který budou vyhlasovat podporovat, s tím tež bude vystupovat před parlamentem, s tím tež bude chodit na vládu, bude jmenovat premiéra nebo ministry, o kterých si myslí, že budou jeho vizi podporovat. Ježišmarja, tak už je ovlivnění společnosti přece obrovské. To by mohl to, ale ovlivně má. Premiér si vybírá své ministry. Jasně, prosím vás, ale nebavím mě, se. Je vlastně právě to, že primárně svou sílu zaměřujete na člověka, který nepřímým způsobem ovlivňuje to dění. Abych pochopil, kdyby vaše váš zájem byl, že by se takhle přesvědčeným způsobem argumentoval a útočil na hnutí ANO, respektive na Babiše. Já jsem se nevšiml, že byste no, to ale dělal. Jako se nám o tom přestalo taky. Takhle asi, tak byste zjistil takhle, takhle, takhle. Možná bychom si teď měli popovídat o tom, koho reprezentujeme. My jsme svým způsobem volné společenství lidí v celé republice, kteří mají nějaké názory, kterých se rozumí, kterých se k sobě. V tomto kontextu mnoho těchto lidí už se obrátilo na konkrétní ministry a na Babišovu vládu s těmi apely. Dokonce jsme jim posílali kromě stížností nějaký žaloby už tam byly. Ale jako co s tím může obyčejný občan dělat víc? Dobře, děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji. A jestli chcete popovídat si o tom... Jako asi si komu se nevím, no jasně. Já jako se omlouvám, že se vám asi neodpovídat, jak chcete, ale... Ne, já se nechci, já se chci na to ale já teďko, je to mimo kameru, ne? No, je to vlastně všechno prostředí. No, takže teď můžeme mluvit volně, hlejte. Mluvit můžeme volně celou dobu, jako to žádám celou dobu, byste mluvil. Vy mluvíte jako jinak na kameru, ne, se mnou, jo? Ne, já jsem hodně ve střehu, protože já nemám s Českou televizí. Tak v tom případě, když tak mluvte, tak jako byste mluvil, jako by byla zapnutá kamera, jo? Dobře, takže jestli chcete, jestli vás to zajímá, tak my jsme na Letní. Minulý roku v létě dělali demonstraci na podporu. Jak se to jmenovala ta demonstrace? Na podporu míru, veď? Na tý Letní. Na podporu míru. No. A tam mluvila řada známých osobností. Nebyly to žádní tabulačoví vyřvávači, nebyly to žádní extrémisti. A všichni vlastně mluvili na té notě vlastenecké. No a vyvrcholení toho bylo, že někteří z nich dostali nějakou dotoku z papíru. Jedním z nich bylo Tohle to vám můžu dokonce dát. Já vám jenom ukážu, že... Můžete mi ještě přečíst ty úryvky z toho, co jsme někdo čekali? Tohle je dopis, který byl poslední, který jsme vyzývali bez ohledu na to, jak dopadnou volby. Vyzývali jsme oba tábory, Zemanovce i Drahoševce, k tomu, aby jsme si uvědomili, že tohle je vlastně jeden velký fotbalový zápas. A to dopadne, jak to dopadne, že musí rychle vychladnout hlavy, musíme dát spolupracovat, protože ve válečném stavu žít dál nemůžeme. Jako jedna myslíte, jedna že když tady napíšete takovéhle tyhle věci, že tím jako budete chladit hlavy? Já nevím, já nebych se vás řekl o sobě. Jasně. Nebo já nevím. Prosím vás, tohle no. Bylo vlastně psáno proto, aby si někteří lidé, které to zajímá, kteří si to přečtou, uvědomili, jaký je rozdíl mezi Zemanem a Drahošem, z hlediska naší perspektivy. No jasně, ale vy tady dáváte do souvislosti pedofily, homosexualitu, prodej bílého masa. Tak já nevím, už jsme o tom mluvili. No. Tak já nevím, kolikrát mám vysvětlovat. Tohle to je poslední dokument,
kterým se snažíme, aby ty lidi si uvědomili, a to dopadne, jak to dopadne. Nenávist musí stranou a musíme zase žít jako lidi. Ale vy ji zasneváte. Nezlobte se na mě, kdyby tohle to, kdyby... Takhle, kdyby tohle to bylo, co si přečetl, a místo Drahoše by tam byl pan Lukáš, by se to dalo úplně v pohodě. Pokud bych zjistil, že to tak je, tak jsem rozuměl. Pokud bys zjistil, že tak je, jako počkej, souvislost s pedofily, může je, to vadila dál nebo ne? Je moc dobře, že jste se mě na to zeptal. Já dostávám tisíce různých mailových reakcí. 95% z nich je úplně perfektní. Ale 5% je takovej, že když si přečtete, tak na vás padne tak hluboký zklamání, já nevím, jak bych to formuloval. Beznaděj. Že se v tomhle národě takové vymětí mozky objeví, že kdybych už na to nebyl trošku zvyklý, tak skutečně asi bych s veškerýma společenskými aktivitama skončil. Takže tohleto, to není ještě žádná velká agrese. Mimochodem, vám řekl... Máte větší agresi, jo? Poslouchejte. Když jsem se běl, tak jsem projel jednu část Plzně. Nenašel jsem jediný plakát Zemanova, který by nebyl počmáraný, přiškrtaný, dopisovaný. A nenašel jsem jediný plakát Drahoše, na kterém by nějaký úpravy byly dělané. Tak si to vám říkám jenom... Pojďte Plzní. No to si projďte teda. Jo, když bych tam ten nahrávat, jo, my taky nenahráváme. Prosím vás. Prosím vás. Když si projedete, já jsem říkám, že jsem projel úplně ok. Tak jsme to viděli. Takže já bych se tě, Oldo, zeptal, protože tě znám nějakou dobu. Natáčel jsem nějaké vaše demonstrace a veřejné projevy a toto mi nesedí. Sám jsem obdržel několik e-mailů od tebe a to, co jsem zaregistroval vlastně v české televizi, co ukazoval v jejich pořadu 168 hodin, tak ono to tam tak hezky jako probliklo, prolítlo, tak spoustu těch mailů jsem vlastně neviděl ani neobdržel a vím, že ty mi toho jakožto šéfredaktorovi serveru Duchdobice.cz posíláš docela dost, tak se tě chci zeptat, jak se to vlastně mělo s těmi dezinformačními maily nebo lživými maily, nebo jak to vlastně je. Jo. Mám tady na tebe sepsaných několik otázek, ale nejprve teda asi bych ti dal slovo, aby si prezentoval, co se vlastně stalo, jak to bylo ve skutečnosti, abychom ti dali vlastně příležitost nějakým způsobem bránit, protože jsi se stal obětí vlastně takových jakoby mediálních různých kolotočů a podobně. Zároveň nedávno si řešil taky v Plzni nějaký trestní oznámení jakési paní manželky. Je to řetěz zajímavých náhod, nenáhod a když se složíš dohromady, tak je úplně jasný, že někomu v tomhle státě vadíme, ať my jako spolek, lidem, nebo jednotlivci, stále více. Ale to, co mi provedla ta Česká televize, to slušnými slovy popsat nelze. Zničili mi život, ale k tomu se dostaneme. Možná bych měl na začátek říct, jak to všechno vzniklo. Určitě. Před volbami, tuším, volby byly v sobotu, tak někdy asi ve středu, mi volal jeden kolega z BOSu, to je jedno politické hnutí, že mu volá nějaký člověk a že by se mnou nutně potřeboval mluvit, že má pro mě strašně zajímavé informace. A jestli mu může dát můj telefon. Tak jsem říkal, no, neděláme nic nelegálního, chceme jenom zachránit republiku, zachránit vlast, dodržovat zákony, proč ne. Tak mu dal telefon, no a za chvíli mi volá nějaký redaktor, říká z České televize, říká, víte, já bych se s váma potřeboval nutně sejít, abych poznal vlastně myšlení tuhletý vaší generace, jak vy to vidíte, protože samozřejmě z toho bylo jasné, že jsme na straně pana prezidenta Zemana, že jsme starší lidi a že by ho to zajímalo a že má nějaký můj dopis přátelům, který by měl být takovým podkladem, o kterým si o tom budeme povídat. Tak já jsem nejdřív nechtěl, protože říkám zcela na rovinu, že s Českou televizí jsem měl velmi špatné zkušenosti a to, co prezentuje, už dávno neslouží zájmům této země.
Takže ze začátku jsem chladil odpor, ale nakonec to teda dopadlo tak, že jsme se domluvili na druhý den, tuším v jednu hodinu. Naštěstí jsem s sebou vzal ještě kolegu, což jsem nevěděl ještě tenkrát, jak to bude důležité. V jednu hodinu jsme se sešli v Plzni u radnice a koukám, on už táhne kameramana s kamerou. Tak jsem mu říkal, no ale kamera nebyla domluvená. No víte, my jsme Česká televize, aby všechno natáčíme, ale nemusíte se bát. Tak jsme šli do salonku, který kolega zajistil ještě na poslední chvíli den předtím. Přišli jsme tam, sedli jsme si a on říká něco v tom smyslu, jestli teda souhlasím s tím natáčením. No a já jsem mu říkal, no víte, ta kamera se mi nelíbí. A proč se vám nelíbí? Tak já vám to řeknu otevřeně, protože Česká televize lže, zamlčuje klíčové informace, produkuje prefabrikáty, které jsou prostě vilhan a sestříhá si věci, jak potřebuje. A on na to říkal, nebojte se, my nic nesestříháme, to se nemusíte toho bát. To jsme konec konců viděli, jak nic nesestříhli v těch pořadech, že? No. Naštěstí jsem to měl celý nahraný. Naštěstí. A nahraný. V tu chvíli, jo, a pořád jsem vycházel z toho, že se budeme bavit o názorech. O tom, proč ten dopis, který jsem poslal několika přátelům a oni zřejmě ho považovali za natolik významný, že ho poslali někomu dalšímu, proč teda takhle uvažujeme. A tak jsem byl připraven, že mu vysvětlím kontext toho, co mě vedlo k napsání toho dopisu přátelům. Chtěl jsem mu vysvětlit vlastně, jaký nebezpečí a rizika se valí na naší zemi v podobě islamizace, v podobě pronikání džihadistů do Evropy, v podobě toho, že nás ženou do války s Ruskem, v podobě toho, že se ničí tradiční hodnoty, tradiční rodiny, likviduje se školství. Prostě tohle ten celý kontext jsem mu chtěl předestřít a na základě toho mu vysvětlit to naše myšlení. Začalo vysílání a všechno bylo úplně jinak. Pořád země lámal nějaký důkazy. Já jsem se mu snažil vysvětlit, že nejsem soudce, který obžalovává pana Drahoše z toho, co dělá nebo nedělá a potřebuje k tomu důkazy. Já jsem přišel s tím, že si budeme povídat o našich názorech, o tom, jak uvažujeme a proč jsem ten dopis napsal. Mm-hmm. Takže samozřejmě jsem žádný důkazy neměl. Tím se dostáváme k další věci. Nebal jsme teda minimálně sebou, co jsem pochopil. No samozřejmě. S těma důkazama... To tam zrovna čeru náhodou vystřižené nebylo. S těma důkazama, to je další zajímavá věc. Já jsem mu už den předtím říkal, že vlastně mám velký problémy a proto se s ním taky nechci sejít. Že mi někdo napadl počítač, že jsem přišel o fůru dat, že někdo napadl mou schránku, dokonce se vytvořila falešná schránka, ze které mým jménem napodobili tam úplně všechno, likvidujou schůzku, kterou jsme měli domluvenou a tak dál. A na to jsou všechno důkazy. Já se zdám, falešná schránka, co to znamená? Ty máš nějakou svoji schránku na nějakém freemailovém portálu? Já mám na e-mailu svoji schránku, v té mi řádí jak potkan v Purníku. Jo. Takže vlastně na seznamu, to je seznam je provozuje. V počítači se mi stala hrozně zajímavá věc, že klíčový soubor, já jsem ho měl označený politika, kde jsem měl všechny tyhle ty klíčové věci označen, mi zmizel. A to jsi měl v počítači nebo v tom e-mailu? V e-mailu mi zmizely zprávy, v počítači jsem měl nějaký data. Mm-hmm. Ale aby toho nebylo dost, tak ještě kdo si vytvořil schránku, která má úplně stejný název, akorát místo e-mail, tam je centrum. Mm-hmm. A z toho centra, den předtím, než jsem měl konat naprosto klíčová schůzka vlastně s elitou, s tou vlasteneckou elitou národa, tak den předtím, večer, někdo z této schránky rozeslal všem těm účastníkům informaci, že se schůzka ruší, že jsme byli odhaleni a že by to mohlo špatně dopadnout. Mm-hmm. Jo, takže naštěstí Nela Lisková mě o tom informovala přes Honzu a já jsem okamžitě všem poslal informaci, že se nic neruší, že to je podvod. Mm-hmm. Takže to je jenom k tomu dotazu na ty schránky. No a pak se vyvíjela ta diskuse s panem redaktorem tak, že on furt ze mě lámal nějaký důkazy. To vlastně pan redaktor Jan Novák. Ano. Mm-hmm. A já jsem se snažil neustále mluvit o tom, jak myslíme. A vlastně, protože jsem se nemohl dostat k tomu, kvůli čemu jsem přišel, abych mu vysvětlil, jak uvažujeme a proč, tak jsem se postupně zřejmě trochu rozčilil a naštval a řekl jsem mu nakonec, že teda buď se budeme bavit o názorech,
a v pořádku, anebo o důkazech, ale o tom se stále něco v tom smyslu. Ale to je taky řekl. Zajímavé, protože tohle to také tuším nebylo stříhnuté zrovna, tenhle ten konec emocionální. Jo. Takže... No, tak to tam bylo vidět, že jsem v nepohodě. Ale nebylo tam už samozřejmě to, co tomu předcházelo. A to bylo vidět až z toho, co nahrál vlastně tady Honza a co jsme vám ukázali následně potom po té reportáži České televize. Jestli ještě můžu, pak tam byla ještě jedna důležitá věc. Já jsem ho několikrát upozorňoval, že vlastně v tom mém článku mým přátelům, do kterého jemu nic není, nevím, jak ho dostal, píšu, že vlastně je tam věta v tom smyslu, že netvrdím, že Drahoš toto všechno bude aktivně jaksi provádět, ale snažil jsem se mu vysvětlit ten princip, kdo zlu nebrání, ačkoliv může, je stejný jako ten, kdo zlo páchá. A pokud mám volit mezi Zemanem a Drahošem, kdy Drahoš tomu dává zelenou a Zeman tomu brání, tak je pro mě jednoznačně alternativou Zeman. A tohle to všechno jsem se mu snažil vysvětlit a dostal se k tomu prostor. Prostě, no. Dobře, a teď mi pověste něco o tom, tento pořad vlastně byl na České televizi a co se rozpoutalo od vysílání tohoto pořadu? No, tak to bych nazval něčím, co jsem si nedokázal ani v nejhorších snad představit. Měl to obrovský efekt, to, co bylo tady? Mělo to děsivý efekt. Můžu ti říct, že mi psalo nějak... To byly stovky lidí, kteří mě psali, že mají podezření, že to, co televize odvysílala, není pravda, protože oni mě znají. Oni vědí, co dělám. Viděli mě na demonstracích a něco ještě. Takže jsem se snažil jim postupně tohle všechno vysvětlit, ale pak už jsem ztratil na to energii. A úplně jsem to vzdal. A vzdal jsem to v okamžiku, kdy mi velmi blízký člověk z příbuzenstva napsal, že kdo mě za to platí, a kolik mě za to platí. Jinými slovy, když i můj nejbližší nebo velmi blízký příbuzný dospěje k závěru, že jsem za to placený, zřejmě asi Putinem, protože Putin může za všechno. No samozřejmě, ale o tom jsme se bavili. Včetně těch mrazů. Na český nezávislý televizi. Jo. Tak jako už v tu chvíli jsem pochopil, že moje snaha očistit se je mission impossible, že to prostě nejde. To médium, ta Česká televize má prostě takovou sílu, že člověk se proti tomu bránit nemůže. A pak je tu ještě jeden malý rozdíl. Já jako občan, když napíšu tobě a několika kolegům nějaký svůj názor, nějaký svůj dopis, tak je to naše věc. Stejně jako píšete vy mě. A když Česká televize vyrazí ven s nějakou analýzou, s nějakou zprávou, která jde do médií, s nějakým stanoviskem a s nějakým tvrzením, tak to je o něčem úplně jiným. Oni mají za sebou týmy analytiků, po celém světě mají redaktory, mají za sebou právníky, já nevím koho, specialisty, odborníky, ekonomy, ti všichni jim můžou tyhle ty zprávy ověřovat. A ten redaktor ze mě tahal pořád, jak jsem si ověřoval servery a zdroje informací. Takže za sebou mají spoustu miliard. Já mám jedinou možnost, jak to ověřit. Tím, že dostávám zprávy z celého světa, tak když dostanu v jedné události od 10 různých zdrojů, různě formulovaným stejným tvrzením, tak mi to do sebe zaklapne a já tomu začínám věřit. Mm-hmm. Nejlepší ověření je se tam podívat sám. Víš, třeba problematika Sarinu a tak dále, kde byly taky jakoby dvě reportáže. Jedna reportáž, kterou uveřejnili kterou uveřejnila mainstreamová média a pak nějaké reportáže, které byly vlastně ty samé, akorát vlastně taková příprava jako na to, teď si takhle lehněte, jo, teď dejte takhle ruku. Jasně. A teď začněte kvílet, klapka, jedem, jo. Zprávy některé v mainstreamových médiích. Jenom abych dokončil, co se odehrálo potom. Takže tohle to byla první reakce, že mi to psali ty moje příbuzní a známí. Nepřeji si slyšet moji nejbližší, co mi napsali, abych se na politiku, na všechno vykašlal, že prostě ten národ si to nezaslouží. Ale to nebylo všechno. Najednou se objevila kriminálka a že se mám dostavit na vyšetření, že na mě přišly nějaké trestní oznámení. Takže já jsem musel na krajskou kriminálku, protože na základě té reportáže na mě pár dobrých duší podalo trestní oznámení, z kterých jsem vytušil něco v tom smyslu, že jsem zničil Drahošovi budoucnost a že jsem Putinův agent a různý fob a já nevím, co ještě. Jsi Putinův agent? Pane Putine, jestli mě slyšíte.
prosím vás, kontaktujte Českou televizi a vysvětlete jim, že jsme se v životě neviděli, neslyšeli a nepsali si. Já si myslím, že hlavně v jednom z předchozích pořadů na ještě České nezávislé televizi jsme vyzývali média, aby doložila nějaké finanční machinace, příjmy a podobné věci ze strany Ruska nebo kohokoliv. To se mimochodem do této doby nestalo, nikdo nás nekontaktoval. Asi pravděpodobně proto, že máme mizivou sledovanost, to je možné. Ale přesto tato výzva trvá. Doložte data a pojďte s námi do živých, nestříhaných diskuzí. Poslední poznámku, jenom jestli můžu, protože jako si mě na to navet. V současné době se v Plzni objevil inzerát, dokonce na úřadu práce, že jakási americká firma, má anglický název. To je divný, americká firma. Nevím, jestli je americká, ale má anglický název, ale vypadá to, ty indicie tam jsou, že hledá lidi, kteří umí s počítačem a umějí rusky a anglicky. Já jsem neodolal a zavolal jsem tam, a že budou odhalovat kybernetické hrozby. Uh-huh. Takže jsem tam volal a dostal jsem... To ministerstvo už ne, přece. To je málo. Takže jsem tam volal a dozvěděl jsem se, že oni pro svého klienta, a proto musíme umět anglicky, takže kdo to asi může být, dělají vlastně tuhle ty kybernetické hrozby, kam patří různé ty sociální sítě, maily, možná telefony, já nevím, a že je budou odhalovat a rusky musíme umět proto, protože vlastně prakticky 100% všech útoků je z Ruska. A točí taky gay porno tyhle ty? Jakube? To by bylo zajímavé zjistit. No takže já to říkám jenom proto, že v tomhle státě vzdor zákonů a legislativě se může objevit firma, která normálně začne přijímat lidi, aby šmírovali sociální sítě, maily, věřím, že i telefony. A tak to, co je veřejný, to můžou. A maily to už nemůžou. Jako to je jasně, ale to je veřejně dostupné, to, co člověk vlastně vydá. No, ale teď si vím, že to dělá Chovancovo ministerstvo pravdy nebo bývalé. Ale tady vidět ta tendence, že se musí snažit, že přímo na to hledají lidi, aby přímo tohle to hledali. A nejlepší na tom je, mzda není 5 000 ani 10 000, ale 30 000 a u těch lepších, který se trochu vypracují, 40 000. Jo. Jako mzda. Mzda. Mm. Takže to je a samozřejmě to všechny další výhody, ale základní otázka je, kdo to financuje, to jsou hrozné peníze. Když si tomu dá člověk odvody, pronájmy místností, aparaturu, techniku a tohle to všechno, teďko těch lidí, že jo. No ale to jsem trošku odbočil, se omlouvám. Nevadí, já bych teda zabrousil do nějakých konkrétních dotazů na tebe, jestli můžu. Čili vlastně, já začnu? Jo, určitě. Podle České televize jsi pisatel vymyšlených zpráv, tuto tezi rozporuješ. Jak je to teda doopravdy? V životě jsem nenapsal žádnou zprávu, tedy jakékoliv tvrzení, nebo popis nějaké události, které bych nepodepsal a které by nebylo pravdivé. Tohle to, o čem ten pan redaktor natočil ten pořad, to nebyla žádná zpráva, žádná analýza. To prostě byl dopis mým přátelům. Mm-hmm. Když napíšu přátelům, hele, Franta Vonáš je šilhavej, je špatně ostříhaný, co je na tom špatného? Co je na to špatného? Já jsem u ničeho nepsal, šiřte to dál. Nikde jsem to nevylepil, nikde jsem to nehlásil na nějakých veřejných demonstracích. Psal jsem prostě dopis přátelům. Když jsme u těch přátelů, tak se tě rovnou zeptám, jestli ti něco říká jméno Karel Chalupa. V životě jsem to neslyšel. To je zajímavý, protože v souvislosti právě na České televizi v tom pořadu 168 hodin, tak hovoří jakýsi Karel Chalupa. Jo, v podstatě se tam mluví v souvislosti s tebou. Jo. Je tam zmiňováno tvé jméno, tak mě právě zajímalo, jestli třeba Karel Chalupa, jestli třeba není tvůj bratranec, protože on se tam vyjadřoval o tom, že mu píše jeho bratranec a když tam proběhly ty maily, tak všechno to vlastně v souvislosti s tebou jako s Oldou Lukášem. V životě jsem neslyšel to jméno. Ty nemáš bratrance? Bratrance, bratrance mám, ale ten se jmenuje Petr a nemenuje se Chalupa, ale Hrvánek a nebydlí v Plzni, ale v Praze. Jo. Dobře. Dobrá, takže... Jaký je tvůj vztah k Marii Kolářové? To je ta herečka? Ne, to není Marie. Ne, to je nějaká si Marie Kolářová, která vystupovala opět v pořadu 168 hodin. V životě jsem neslyšel. Neznám. Zajímavé. Dobře. V České televizi byl střih,
kde se ti táží na zdroje informací? Jak je to s těmi zdroji, s těmi štosy vlastně materiálu? Jsme tady sice začínali. Jsme trošku nakousli, já to teda zopakuju. Tomu redaktorovi jsem se to snažil vysvětlit taky, ale on mě v podstatě nenechal o tom mluvit. Tak já tě nechám. A nebudeme vůbec stříhat. Takže já vlastně, protože se těmhletěm společensko-vědním nebo politicko-sociálním aspektům společnosti věnuju nějakých 20 let intenzivně, tak samozřejmě jsem si, ačkoliv jsem o to neusiloval, udělal velkou síť přátel v podstatě po celém světě. Ne, že bych je vyhledával, ale oni de facto našli mě, protože viděli mě mluvit, nebo slyšeli mě mluvit, viděli mě na demonstracích, viděli mě v nějakých těch televizních šotech, četli moje dokumenty a natolik je to zaujalo, že začali pátrat a našli si mě. Takže já dneska dostávám informace z Austrálie, z Kanady, něco z Ameriky, dokonce z Jižní Afriky, skoro z celé Evropy. A to běží ale léta. Někteří se ozvou tu a tam, někteří velmi často, někteří mi i telefonují. Díky tomu já dostávám informace o tom, co se ve světě děje z různých zdrojů. Akorát prosil bych pana Putina, aby mi někoho dohodil, protože tam jako žádný zdroje nemám. Takže já na základě toho si skládám tu mozaiku, která utváří ten můj názor. Jsou to informace o tom, co se děje s tím islámem, co se děje ve školství, jak se pronikají metody Barnevernetu, jak se pronikají ty pedofilní a další záležitosti, jak se aktivizuje Landsmannschaft a tak dále a tak dále. A to si skládám a na základě toho vzniká nějaký můj názor. Je to tedy portfolio, široké portfolio informací, které dostávám. Já nejsem Česká televize, která má 7 miliard ročně, která má za sebou štáby právníků, specialistů. Kolik máš miliard od toho Putina? Kolik miliard od toho? Tak teď mám asi 300 v peněžence, to je všechno. No, takže já samozřejmě nemám možnost jakýmkoliv jiným způsobem tohle to vyhodnocovat. Ale zajímavé je, že jsem zjistil, že lidi jako jsem já a jiná svůra v této republice jsou často k té pravdě a objektivitě mnohem, mnohem blíž než ta Česká televize, která tohle výbavu má. Já si dokonce troufnu konstatovat, a je to teda můj pocit, možná se mýlím, že ta Česká televize už dávno neslouží zájmům svých koncesionářů, tedy lidí této země, že vědomě a cílevědomě pouští lživý fejky a tahle reportáž, to bych si dovolil označit fejkem o výrobci fejků, tedy mě. Vlastně fake news o fake news. Přesně, já nevyrábím žádné fejky. Já jsem vždycky všechno podepsal, na rozdíl od té protistrany, který říkáme sluníčkáři a kavárna, který se většinou pod nic nepodepisují a jenom uráží a píšou neuvěřitelné věci o prezidentovi a o dalších. Takže já si skládám to portfolio takhle dohromady a neprověřuju si, nelze. Jak já si mám prověřit tamhle patučku v Austrálii, že? Mě zajímají teda, jak jsi řekl, ty kontakty z Austrálie, z Ameriky a různě. To jsou lidé s reálnými zkušenostmi nebo lidé, které sledují tam jejich média, nebo co to je za lidi? Je to hrozně široké spektrum od, já mu říkám, lovec medvědů, to je člověk, který žije v kanadské divočině. Já bych se o těch medvědech radši nezmiňoval, aby to se nebylo dávány do souvislosti s Putinem a s Ruskem, jo? Tohle jsou kanadský, prosím tě. Okay. Takže od takovýchhle lidí, až po profesory a vysokoškolsky vzdělané lidi, třeba z Německa mi pár takových lidí píše, čili to portfolio těch lidí je hrozně široký, ale proto je pro mě důvěryhodné víc než Česká televize. Protože já vím na tom, co Česká televize vysílá, mám konkrétní zkušenosti, že velmi zajímavé události, které se dějí a nemusím jít někam daleko do světa, ale třeba v Polsku, demonstrace na Slovensku a tak dále, u nás ticho po pěšině, neřekne se vůbec nic. Jo. Čí je Česká televize? Je česká? Podle názvu je česká, ale to je asi tak všechno. To je můj pocit. Jo. Dobře. Jo, nejen podle názvu, ještě podle poplatků koncesionářských. 135 Kč. Mimochodem podotknu, že koncesionářské poplatky nemusíme platit, a to tím, že Českou televizi, že televizní přijímač vypneme a odebereme ho ze svých domácností. Dnes pro ověřování a zjišťování informací bohatě postačí internet, ten mainstream lze sledovat i na internetu, a když nemáte televizi, tak nemusíte platit koncesionářské poplatky. Stačí dojít na checkpoint, na jakoukoliv českou poštu, to se to všechno jmenuje český.
nevadí. A tam dostanete jednoduchý formulář, kde podáte čestné prohlášení, že nemáte televizní přijímač a můžete přestat platit koncesionářské poplatky. To je taková vsuvka. Já třeba nemám televizi 4 roky a neplatím koncesionářské poplatky, protože nemusím. A nějaké ty vyhrožující dopisy, které potom mohou někomu chodit, tak na ně nemusíte brát zřetel. Nemusíte platit koncesionářské poplatky, když nemáte televizor. Tady je vlastně zásadní otázka. Jak si tedy má obyčejný občan utvářet objektivní světový názor na dění u nás i ve světě, když klíčový médium prokazatelně lže, pokud vím, tak kvůli těm manipulacím České televize byla podána, to byl bezpočet různých stížností a žalob, nikdy se nic nevyřešilo. A jak si má ten občan získávat informace? Jedině touto cestou přes ty svoje známí, že si to skládá dohromady. Já bych doporučil určitě sledovat ta mainstreamová média kvůli právě tomu a zároveň se dívat i na alternativní média, na alternativní servery. Můžete nalézt seznam dezinformačních webů. Ono je vlastně dobře, že tyhle ty seznamy jsou vytvářeny, protože vlastně to je taková, jakoby, jak to říct, medvědí služba. Že lidé se pak mohou podívat docela jednoduše přes webový prohlížeč. Napište si do webového prohlížeče seznam dezinformačních webů, vyjede vám několik za sebou okopírovaných stránek, kde jsou různé dezinformační v úzovkách weby. Některé, ano, samozřejmě, některé mohou být dezinformační, jiné ne. Některé ale často je tam hodně pravdy. Jako já považuji za dezinformační médium mainstreamová média z velké části, protože prostě tam ty informace do sebe nezapadají a stejně po několika týdnech, měsících nebo letech se dozvíte, že jsou věci úplně jinak. A jak nejlépe si to ověřit? No, sledujte mainstreamová média, sledujte alternativní média, anebo někdy zvedněte zadek od Ordinace v Růžové zahradě a jděte se podívat na ta místa sami. To je asi úplně nejlepší. Já jsem tohle dělal, ale po té události, co mi Česká televize provedla, tak už jsem se vůbec na ní nemohl podívat. Jak se objevilo slovo Česká televize, dělalo se by špatně. A já jsem zjistil dneska, je to kolik měsíc a něco poté, že vlastně se mi hrozně odlehčilo a že mám daleko čistší hlavu. Já jsem si v té době, kdy jsem tu Českou televizi pravidelně sledoval, tak jsem si... já jsem věděl, že tam prostě lžou, já jsem věděl, že manipulujou. Ale netušil jsem, jak mocně to ovlivňuje psychiku člověka. Čili chcete-li, přátelé, si zachovat zdravý rozum, vypněte, vyškrtněte ze seznamu médií, který stojí za to sledovat Českou televizi. Já bych opravdu doporučil spíš televizor jako takový odebrat. Jo. A nebo odebrat. Nakonec konců na veškeré filmy, které v televizi jdou, pokud nich nějakou náhodou nejsou reklamy, jakože všude jsou reklamy, tak se můžete podívat na internetu. Nebo. Mimochodem já Českou televizi, nebo já televizi taky nemám. Já pokud něco z té České televize sleduju, tak je to přes internet. Jsou to záznamy z internetu? A to jsou záznamy, no. Nehledě na to, že spousta těch televizních pořadů je i na internetu, na České televizi, na webové stránce, že? Ale pozor, to už tuším, že pokud se díváš na kanál České televize na internetu, tak už musíš platit koncesionářský poplatek. Tam jde o to, tam nejde o to mít nebo nemít televizor, tam jde o to mít ten přijímač nebo té televize, nebo tu možnost televizi. Ale ono, když nemáme televizi, tak v podstatě jenom tím, že máme internet, tak opravdu zatím ještě nemusíme platit koncesionářský poplatek. Ale bude zajímavé, až se něco takového někomu ale stane. Ale mimochodem, Martine, prosím tě, je nejvyšší čas, aby se někdo zamyslel nad tím koncesionářským poplatkem. Já si myslím, že to nemá řešení, Ole. My jsme to řešili. Má to řešení jednoduché, buď ho zrušit. Jasně. Nebo to udělat jako asignaci daní. Čili já, jestliže jsem povinen platit nějaký poplatek, tak si rozhodnu, který televizi nebo jakou část. Někam, pak to má logiku. Ale odvádět daň médiu, který pracuje na zničení vlastně tradičních hodnot, toho, co jsme zdědili odkazu našich předků, který propaguje vlastně islamizaci, který a tak dále a tak dále. To jsou docela silná slova. Pozor, radši na to, aby zase nepřišel někdo z České televize s tebou natočit rozhovor nebo i třeba... No ne, tak já to prezentuju jako svůj názor. Tak, to je potřeba říct. Svůj názor a svůj pocit. Já se rád vodí nechám přesvědčit, že oni dělají pravý opak. Ale když si vezmete vlastně to, co se tady děje a jak se k tomu Česká televize staví, tak mě teda opravte, ale já ten názor a ten pocit mám. Stále silnější. Těch lidí je čím dál tím víc, kteří tenhle ten názor a pocit mají, protože si to zažívají na vlastní kůži, co se děje. Nejseš sám, nejsi jediný, a tady zmíním další kauzu třeba
Českého rozhlasu, Český rozhlas versus Slunce naděje. To je taky taková kauza na duchdoby.cz, jsme o tom napsali 3 články, kdy v podstatě Český rozhlas vyrazil na jednu rodinu a zničil jí život jenom proto, že jeden jakýsi človíček se snažil lidem psychosomatickou formou pomáhat od nemocí a podobně, protože vlastně, jak říká, co si sugerujeme, to se děje, ta energie prostě funguje, takže když čemu věříme, tak to se nám projevuje. Takže ta psychika, ta psychosomatika má obrovský vliv na naše zdraví, třeba na léčení, pokud máme nějakou civilizační chorobu. Tak, mě zničili vlastně život taky. A jenom proč? Protože s lidma jako jsem já se snažíme chránit tuhle republiku, chceme, aby se dodržovaly zákony, aby tady platila spravedlnost, aby se chránila rodina, tradiční postavení a role muže a ženy, aby školství a výchovný systém byl postavený na těch hodnotách a principech, na kterých desítky, možná stovky let se to tříbilo a dostávalo k nějaký dokonalosti. Teď my chceme vlastně jenom tohle a kvůli tomu mě zničili život. To se ale děje postupně každému aktivistovi, který se něco snaží a získávat informace a delegovat i dál. Ohledně toho koncesionářského poplatku, pokud se dobereme zrušení koncesionářského poplatku, tak si můžeme být jisti, že se objeví nějaká skrytá daň nebo něco, kde tyhle média budou stejně z toho placena. Takže proto bych to úplně asi neřešil, vždy se tam najde nějaká klička, že to jako na oko vypadá, že něco přestaneme platit, ale nakonec to platíme stejně a ne-li třeba mnohem víc. Jo. Samozřejmě jsem taky pro zrušení koncesionářského poplatku, ale musí to být tou formou, aby si člověk mohl opravdu vybrat buď zrušení, anebo raději, ať si tady vybereme, komu budeme ty své finance posílat. Ale jako svým způsobem si to můžeme vybrat už nyní. Pokud zrušíme televizi, tak můžeme přestat ten koncesionářský poplatek platit. Je nepovinný, je skutečně nepovinný. Něco jiného je rádio. Jo, ten nedoporučuji rušit, ten doporučuji opravdu platit, protože tam vlastně přijímač rádia, na to se vztahuje internet a cokoliv. Jo. Poplatek za rádio opravdu nedoporučuji rušit, to opravdu asi radši platíme. Možná má někdo jiné informace, budu rád, pokud s nimi přijde a přesvědčí mě o opaku. Ale tu Českou televizi opravdu platit nemusíme. Možná doporučím, pokud máte nějaké své oblíbené médium, opravdu zlikvidovat televizi, přestat platit koncesionářský poplatek a třeba polovinu z toho 50 korun začít posílat nějaké médium, které jste si ověřili, které vám vlastně ty informace dodává, takže vám to do sebe zapadá, protože tato média většinou, drtivou většinou nejsou placena. To podporu, to je správný. To si v podstatě dělají sami, já na tom nejsem jinak, mě nikdo neplatí. V podstatě platí mě pouze naši diváci a, nebo čtenáři a to jsou opravdu, můžete se podívat na duchdoby.cz v pravém rohu jen spíš vidět, kolik jsme spíš v mínusu, než kolik jsme v plusu. Teď je tam nějaký 56 nebo 55 tisíc mínusu, takže my opravdu nejsme placeni a pokud si někdo myslí, že ano, tak nech to doloží. Takže pokud někdo pošle, i ta 50 korun měsíčně je třeba lepší spolehnout se na nějaký pravidelný malý poplatek, třeba 50 korun, 100 korun měsíčně, než na nějaký jeden jednorázový velký, člověk pak ví, s čím může počítat. Ale já nechci zdržovat, budeme se bavit o tobě. Jasně. Já jsem to jenom chtěl dát do souvislostí, co a jak je a není možné dělat. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů jiného média.cz je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naši činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu například založením a provozováním dalšího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Jak je to teda podle tebe s tou lží České televize obecně? Jak a v čem konkrétně si Česká televize vymýšlí a čím, s čím manipuluje? O čem vlastně je tvé rozesílání e-mailů? Od A do Z. Už jenom v názvu, který se objevil nad tou jejich jasně, název toho pořadu. Název toho pořadu. Zopakujeme, zdroje jsem měl, ano, ale někdo se mi vloupal do počítače, tak. Říká autor dezinformací,
Lživé e-maily cílené na seniory. Takže už to samo o sobě je lež. Protože já jsem vysvětlil, jak to bylo s těmi důkazy, a to se stalo a rozesílal jsem to mailem svým přátelům 14 dní, možná i 3 neděle před tím, než jsem vůbec tušil, že budu s Českou televizí mluvit. Jsi autor dezinformací? No a to je další věc. Tady je totiž jasně řečeno, říká autor dezinformací. Ne. Jsi autor dezinformací, nebo jenom přeposíláš maily? Ne, jakou dezinformaci jsem vyrobil? Nikdy jsem žádnou dezinformaci neudělal a všechno, co vyrábím, podepisuju. Jako to musel bych být mentálně narušený, abych vyráběl dezinformace a podepisoval pod ně. Ale tady funguje ten princip, podle sebe soudím tebe. Ta druhá strana to dělá tak, že si dělá falešné schránky, falešná jména, falešné identity a pod nima vysílají právě ty fejkové zprávy o hrozbě z Ruska a den co ještě. Jo. Takže podle sebe soudím tebe. Ne, já jsem nikdy žádnou dezinformaci nevyrobil, žádnou jsem nerozeslal a pokud mi přátelé posílají nějaké informace a mě zapadají do toho obrazu, jak jsem o něm mluvil, toho dění ve světě a považuje za významné nebo zajímavé úvahy, no tak je pošlu svým přátelům dál. Ale co je na tom trestného? No názory šířit můžeš. Ona je otázka, jestli můžeš nebo nemůžeš, protože teď je vlastně na místě ta kauza s Bartošem u soudu, kde vlastně sama soudkyně řekla, že názor mít můžete, ale nesmíte je veřejně šířit. Když to budu parafrázovat. Tak ovšem neplatí ústava. Přiložíme odkaz. V ústavě máme jasně zakotvené, co? Tak on totiž, on ani nebyl u ústavního soudu, že jo, tuším. No. Takže vlastně paní soudkyně asi nezná ústavní právo, takže asi možná máme svobodu. Bartošovi, aby se odvolal k ústavnímu soudu. Máme může svobodu vyznání, svobodu slova, svobodu politické příslušnosti. Máme? Teoreticky. Měli bychom mít. Doufejme. Otázka, jak dlouho. Dobře, takže podle čeho ty třeba hodnotíš, zda se jedná o fejky, nebo zda se o ně nejedná? Jo? Jak ty konkrétně zprávy filtruješ? Ozval se někdo z České televize zmiňovaných lidí? To mě zajímá, jestli se ozval někdo z těch zmiňovaných lidí Českou televizí, že maily od tebe zasílat nechtějí? Ne. Ozval se vůbec někdy, ne, že nikdy, od tebe chce zasílat? Nikdy první kontakt byl tenhle ten pan redaktor. Takže ty lidi, ty tví přátelé nebo známí, kterým si posílal ty e-maily, nebo přeposílal spíš teda a dodával k ním nějaké svoje názory, které ti vyplynuly, předpokládám. Já to tak chápu, já nechci nikomu nic tady vnucovat, já jenom mluvím o tom, jak já to chápu, jak jsem to celé pochopil. Protože já jsem dostal dost těch materiálů, které Olda má. Samozřejmě je České televizi nepředal, protože Česká televize si chtěla, respektive pan Jan Novák si chtěl jenom povídat. Olda nebyl připraven na to, že má přinést dosy materiálu. Teprve já jsem připravil Oldu na to, že mi má dodat materiály a spoustu těch materiálů mi skutečně dodal, já jsem je četl. Takže můžete si požádat o mimochodem, materiál. Abych ukázal dobrou vůli, tak ačkoliv jsem panu redaktorovi sdělil, že jsem o ty informace přišel a to jsem mu sdělil den předtím, mimochodem tady je další fake. Oni mají v tom názvu, že důkazy náhodou ztratil včera nebo něco takového. Jo? Tak to není pravda, protože on dobře ví a já jsem mu to říkal, že jsem o ně přišel dřív a dokonce jsou tak hloupí, že v té samotné reportáži v tom zlomku, který z toho sestřihali, já říkám, pane, něco v tom smyslu, pane redaktore, ale já jsem vám říkal, tuším včera, že jsem o ty důkazy přišel. Mm-hmm. Ne, že jsem o ně přišel včera. Jo? Takže prostě tam, co vezmu, tak z mýho pohledu je fake za fejkem. Tak hloupej. Ano, redaktor samozřejmě může vypadat hloupě. Ty lidi, kteří se nad tím zamýšlí a informace si ověřují, tak samozřejmě si to zjistí. Ale takový ty běžní lidé, kteří se dívají právě na tu televizi po ordinaci v Růžově zahradě, po ulici doktoru zpočátku a soudkyně Barbary, když teda nechci urazit, ale bohužel jsou to opravdu věci, které není to reálný život, takhle to skutečně nefunguje, jak je to v těch seriálech. Tak tyhle ty lidé tomu většinou věří, jo? Těm takhle ty krátké zprávičky stačí. Jenom, jak což je důkaz toho, jak na jakém stavu teď seš. Jenom malá poznámka, abych doplnil tu odpověď na tvoji otázku, jak já si co ověřuju nebo neprověřuju. Když mi to nezapadá do toho mýho vidění, který vnímám způsobem, který jsem už tady popsal, tak vůbec ty fejky, ty zprávy, o kterých nemám důvěryhodnou, nevěřím jim. Považuješ to za fejky? Považuju za fejky, tak je nechávám být, rovnou to mažu. Já ze stovky zpráv, které dostanu, přepošlu tak jednu. A to by je tedy o co, když těm lidem přepošleš ty zprávy? Aby si informace ověřovali, nebo aby... Aby si mohli dělat svůj nezávislý názor na to, co se děje. Stejně jako to dělám já.
mě posílají tisíce lidí z celého světa informace, na základě kterých si toho skládám. A já se snažím něco podobného v malém dělat v kruhu svých přátel dál. Takže si zopakujme. Ti, kterým si poslal své maily nebo posíláš maily, tak se ti dosud neozval ani jeden, že si to nepřeje. Ne. Dobře. Jak je to tady ještě jednou? Nikdy jsem nikoho nevyzýval, šiřte, přeposílejte dál. Jak je to teda s tím útokem na tvoji e-mailovou schránku? To je teda na Seznamu, což je teda vlastně freemailová schránka. Já teda nikomu osobně nedoporučuji mít e-mailovou schránku na jakékoliv freemailu, protože vlastně ty maily, které tam jsou, tak k ní mají přístup stovky, ne-li tisíce lidí. Mohou si tam libovolně číst, libovolně přeposílat a jak víme, Seznam má i vlastní televizi. Když se podíváte na nějaké pořady, tak si sami z toho můžete vyhodnotit, kudy a kam tato televize směřuje. To soukromá firma, není nezávislá. Já opravdu doporučuji, mějte radši vlastně svoji doménu nějakého webhostingu, který si raději hraďte třeba nějakým symbolickým poplatkem. Dneska není potřeba platit kdo ví jaké 100 koruny, 1000 koruny za to, že máte vlastní e-mailovou schránku. Takže je tam samozřejmě také, webhostingy mají přístup do těch vašich e-mailových adres, ale pokud narazíte na seriózní firmu, jakože seriózních webhostingů je hodně, tak, nebo docela dost, tak tam ten přístup do té schránky, pokud teda vůbec někdo nějaký má, jakože většinou teda mají, tak má třeba 5-10 lidí, jo, a ne stovky a určitě nebudou mít zájem na tom vám jakkoliv jako zákazníkovi platícímu škodit. Takže za nějaký e-mail vlastní o mnoha gigabajtech můžete platit třeba, nevím, několik stovek ročně, včetně internetové domény. A co se týče ještě teda toho e-mailu na Centrumu, který tě byl teda vytvořen, tak tuším, že Centrum spadá pod Bakalu, pana Bakalu? Asi jo. Ale to s tím asi nesouvisí. Nicméně, jak pokoušel jsi se kontaktovat někoho na té e-mailové schránce na Centrumu? Když teda, protože spoustu těch mailů byly odesílány teda z té e-mailové schránky na Centrum, kterou teda nemáš, nevíš o ní teda nic, nemáš s ní nic společného. Já se přiznám, že po tomhle tom... Já teda spousta věcí se dá ověřit třeba podle IP adresy. Ty maily si posílal z telefonu nebo z domova, ne, ze své schránky? Z domova, z mýho počítače. Takže máš nějakou vlastně přidělenou IP adresu od tvého internetového providera. Kdokoliv vleze do svého e-mailu, dá Ctrl+U nebo si zobrazí hlavičku toho mailu, tak může vidět IP adresy a různé ty záležitosti. Takže tady se docela snadno dá ověřit, kdo posílal třeba ty e-maily z Centrumu, pokud někdo má e-mail od... Já se přiznám, že když mě zavolá... Tak by tam měla být jiná e-mailová, jiná IP adresa, než má Olda doma. Může to být samozřejmě nějaká kavárna. Teď se k tomu chci dostat. Ale to nevadí, pořád když jsem byl na té kriminálce kvůli tomu trestnímu oznámení, který na mě díky panu Novákovi a České televizi podali nějakcí lidé, tohle bylo konkrétně kvůli jedné paní někde od Benešova nebo odkud, tak jsem se jich ptal, jestli by mohli dohledat ty pachatele, kterými tyhle ty věci dělají, a jestli teda mám na to dát trestní oznámení já. A oni mi řekli... Za křivé obvinění. Jo. A oni mi řekli, no ne, nemyslím na tu paní... Ona to není žaloba, je to trestní oznámení. No, jako ona, ta paní... Já to chápu, prostě ty lidi jsou některý hodně jednoduchý, vidí v televizi reportáž. Ale ona nemusí, která je, může být prostě zmanipulovaná, něco se jí nelíbilo, dotklo se jí. Tak prostě podala trestní oznámení. Ale já myslím něco jiného, jestli by mohli zjistit, abych dal trestní oznámení na toho pachatele, který mi v těch mailových schránkách takhle řádí. A oni... Pokud přistupuje přes proxy servery, tak je prakticky dohledatelný. No a tohle oni mi řekli, a navíc mi říkali, že vlastně ten, kdo tohle dělá, tak už předem počítá s tím, že se to může stát, takže to dělají přes několik mezistupňů, přes různý kavárny a něco ještě, a že to jako vůbec nemá smysl. Tak ono stejně, že podávat trestní oznámení vlastně není nic, dnes 99% trestních oznámení, které se podají u policie České republiky, tak se hodí do šuplíku, řekne se, budeme to vyšetřovat za měsíc, vyjde z šuplíku, co tu máme, dobrý, takže se to nevyřešilo, vracíme to zpátky, jenom proto, že policie je prostě zahlcená, nebo se jí nechce, nebo se jakékoliv musím říct, že jako na té kriminálce se mnou jednali ku podivu, podle mého názoru, velmi korektně. Takže já potom, když jsem o tom mluvil s kolegou, tak jsem říkal, člověče, tak teď mi řekni... Politicky korektně?
lidsky. Politicky korektní byla Česká televize vůči těm, kteří je platí za to, aby vyráběli fejky a fejkisty z lidí, jako jsem já. Mm-hmm. Takže jednali se mnou korektně, bylo vidět, že nejsou na žádnou stranu zaujatý a já jsem potom mluvil s kolegama a říkal jsem, hele, jak je tohle možné? Česká televize provede takovouhle lumpárnu a policajti jsou korektní. A oni mi říkali, no to je jednoduchý. Tvoje slova a tvoje pravda už začala být natolik silná, že nebylo možné už ji vyargumentovat něčím a shodit ji na základě argumentů. Tak se muselo vyrobit něco, co to shodí způsobem jiným. Hmm. A buď rád, že se tohle stalo, protože pro tebe je to důkaz toho, že tvoje práce má smysl. Má náboj, má pravdu a oslovuje nějaké lidi, kteří si to rádi přečtou. Hmm. Což zřejmě ti kriminalisté, u kterých jsem byl a u kterých jsme to šetřili, hodnotili nezaujatě a proto asi se mu jednali korektně. Já jsem se trošku divil, když si vlastně přistoupil na ten požadavek pana Nováka z České televize. To byla chyba, no. Na to, že si s ním skutečně rozhovor, zvlášť teda, když máš za sebou několik demonstrací z Kavčí hor proti České televizi, přesně, které jsme točili. Jo, pak na náměstí Míru, tuším, že taky něco proběhlo České na televizi. Na Letný, ano. Všechny ty odkazy na tyto demonstrace můžete vidět v popisku pod videem. Jak je to vlastně možné, že jsi se nechal takhle uchlácholit? Tohle je moje velká chyba. Já totiž mám jeden vnitřní problém. Jenom ještě, promiň, já ti do toho ještě skočím. Jo. My totiž dnes jsme začali natáčet, tak my jsme se setkali tady s Odo Lukášem na Zličíně, abych ho vlastně vzal sem do studia. A zrovna v tu dobu si měl, tuším, hovor zase s panem Novákem z České televize, sám jsem to slyšel. Takže vlastně, nebo takhle, nejdřív mi teda řekni to, co jsi chtěl. A takhle, pak to takhle já jenom s panem Novákem, já jsem mu posílal, my jsme se sešli ve čtvrtek a Honza tam u toho byl taky, tak jsme slíbili, že vzdor tomu, že jsem přišel o ty dokumenty klíčový, takže se pokusíme sehnat přes ty přátelé, s kterými si to posíláme. Mm-hmm. Takže já jsem mu v následujících dnech, prakticky až do dne, kdy byla ta reportáž odvysílaná, posílal postupně různý důkazy, které se mi narychlo. Honza, myslím přímo, že něco posílal taky. Mm. A dokonce to bylo, se to dostalo do fáze, kdy nám napsal, aby už jsme mu nic neposílali, jak mě, tak jemu. Takže on nějaký důkazy od nás dostal. Ale to je vedlejší. Já jsem chtěl říct na tu předchozí otázku, proč jsem se s ním sešel. Já mám vnitřní problém, který spočívá v tom, že mě naši vychovali v tom křesťanském duchu. To znamená odpouštět, každému dávat opakovaně příležitost, nesoudit prostě lidi předem. Počkej, to není moc křesťanský. Četli jste Bibli? Já nemluvím o starém zákonu, já mluvím o novém. No ale tak já taky mluvím. Ale já prostě automaticky vnímám v lidech, kteří mě osloví, snahu něco někam posunout, něco vysvětlit, něco zlepšit, něco vytvořit. A to je moje velká chyba a už jsem od života za to dostal párkrát přes držku. Naposled bylo tohle, to si budu pamatovat navždycky. A já prostě nepředpokládám a priori, že ten člověk by mě kontaktoval s tím, že mě chce podvést a zničit. A nic z toho, na čem jsme se domluvili... Počkej, z České televize si to nepředpokládal, že se něco takového může stát, když si říkám, měl ty demonstrace. Je to moje vnitřní... Chtěl jsi to prostě zkusit. Je to důvěra v člověka v obecné rovině. Mm. Prostě. Je fakt, že že vlastně odpovídal, nebo by měl odpovídat každý sám za sebe, za to, co řekne a učiní. No a teď si vem výsledek, jaký byl. Měli jsme mluvit o tom, jak myslíme, jaké máme názory, kde základem by měl být ten dopis mým přátelům. To vlastně ale v té 168 vůbec nebylo, jak myslíte, jaké máte názory. Ne, vůbec, to tam nepadlo, nepadlo vůbec nic. Mm. Tam padlo jenom, že nechci dávat důkazy a to bylo všechno. A proč jsme tady, když nechceš dávat důkazy? No. Aha. Jo, takže my jsme se domluvili, že budeme mluvit o mých názorech. Mm. Sešli jsme se a on přitáhl kameramana, já jsem mu řekl, kamera nebyla domluvená. No nebojte se, nic se nestane. Počkej, oni vážně si mysleli, že když budou tvrdit, že nechceš dávat důkazy, jde to do televize, že ty že z toho nevyvedíš nějaký důsledek, když zákonitě věděl, že máš za sebou několik demonstrací
a že prostě ty informace přináší, že tam Martine, jsou svědci. Oni vážně byli tak naivní, že to nebude mít nějakou dohru, prostě, že nebudeme dnes tady, nebo že nebudeš někde jinde. To není naivita, to je zkušenost. Oni mají smečku, mají 7 miliard rozpočet. Hmm. Oni mají smečku přeplacených právníků. Hmm. Vysekají je ze všeho. Jsou pojištěni i pro případ, že něco prohrajou. Prostě jim se nemůže nic stát. Já doporučím teď možná arénu Jaromíra, nebo spíš kauzy Jaromíra Soukupa, která momentálně běží. Tam jsou zaplať pánbů za toho Soukupa. Zaplať pánbů za něj, že už někdo začíná říkat pravdu. Jenom mám strach, aby nám ho neodstřelili. To se samozřejmě může stát. Dneska se střílí na Slovensku třeba. Ale o tom jindy, nebo spíš už ani my nemusíme, už je to tak rozvedeno na různých serverech, že my nemusíme. Ale abych se teda vrátil nebo navázal k tomu autu dnes, tak tě zase znovu kontaktoval pan Novák. On teda tvrdil, že už nechce další informace a údaje dneska, před chvilkou vlastně, že už nechce další údaje, další informace. Já jsem sednul k tobě do auta, ani jsme si nestihli, jsme se pozdravit a Oldřich tady zrovna mluvil s panem Novákem, že chce repete, že chce další reportáž po tom všem, co jakoby rozpoutal. O čem jste se bavili, co ti říkal? Hleď, začal bych tím, že to je zajímavá náhoda. Minulý týden, před měsícem, když jsme měli sem jet, abychom se nad tou reportáží vlastně zamysleli, a já už jsem měl nějaké ty důkazy přivést, tak ten den, kdy jsme se měli jít, tak Honzu sebrali a strčili ho do Dobřan. To bude velmi zajímavá kauza samostatná. A tom se povím, samostatná. Dneska, když jsem sem jel, mi náhodou zavolá ten redaktor a říká, dobrý den, já jsem ten a ten, pamatujete si na mě? Ne, nepamatuju. Na vás si určitě nemůžu pamatovat, pane redaktor. A ne, já jsem řekl, ano, pamatuju si na vás, zničil jste mi život. No a jestli chcete, tak bychom mohli něco natočit jako pokračování a dostanete prostor k tomu cokoliv říct. Tak jsem mu, myslím si kulantně, řekl, že jeho práce a práce České televize už mi byla dostatečně ozřejmena a že už s tím nechci mít absolutně nic společného. Mimochodem ptal ses, ještě se k tomu vrátím, jak si ověřovat informace, tak já si dovolím sem dát jednu malou neklamu na projekt Milana Vidláka, zkušeného novináře a žurnalisty na časopis Šifru. Teď vyšel vlastně druhé vydání v roce 2018. Tak doporučím podívat se na internet časopis.cifra.cz. Je tam možnost předplatného tohoto časopisu. Je to opravdu nesmírně zajímavé. Opravdu doporučím, je to hodně stránek, hodně materiálu za, dal by se říct, symbolické peníze. O tom, v podstatě je tam tedy článek o tom, jak fungují lži a televizní a rozhlasové manipulace. Takže jak se bránit, jak rozlišovat informace, údaje a tak dále, najdete právě třeba v jednom z těch článků Milana Vidláka v časopisu Šifra. Sám ho odebírám a musím říct, že opravdu nemám za to ani korunu, přátelé, za tuto neklamu. Záměrně říkám neklama, protože mezi reklamou a neklamou je rozdíl. Reklama je reklama, jako opakovaná klama, kdežto neklama jsou neklamavé a ověřované informace. Já mám radši tenhle tady. Jo, to je pěkný, takže jestli chcete vědět co, jak podívejte se do tohoto času. No, já to neříkám proto, že ten článek je poněkud rozsáhlý a vlastně celé toto vydání je o vlastně těch informacích. Předpokládám, že se asi budete moci objednat i jedno samostatné číslo šifry. Jo, věřím tomu, že na zkoušku třeba, abyste zjistili, jestli vás to zajímá, nebo jestli je to pro vás přínosné, tento druh informací, tak si můžete vyzkoušet jeden z těchto časopisů a pak se rozhodnout, jestli chcete další, nebo můžete, je tam i možnost elektronického předplatného, ale to už nechám na Milanovi. Takže opravdu druhé vydání v roce 2018 časopisu Šifra o lžích, manipulacích a různých taktikách, různých televizí, médií, rozhlasu a tak dále, najdete právě tam. Tak, teď tu máme teda ještě závěrem, když se dostaneme k těm ještě videím, Jiří Drahoš skutečně řekl, že přijmout 2600 prověřených migrantů by neměl být žádný problém. Video přiložíme, protože toto video skutečně existuje a Olda mi ho poslal. Můžete se na něj podívat.
Jenom na doplnění, tohleto video nebo odkaz jsem panu redaktorovi posílal a ještě hlavně tam bylo jedno video s nějakým mladým klukem, který vlastně sestříhal širší řadu výroků, já už to přesně nepamatuju. Jo. Takže i tuhletu informaci pan redaktor měl, podle mého názoru, oni samozřejmě s tím potenciálem, který mají, tak všechny tuhlety Drahošovo videa mají je k dispozici. Takže to se jenom tváří, jako že o tom nevědí. Jo. Tady je řečeno prověřených migrantů. On vysloveně, pan Drahoš, řekl v tom videu prověřených. A co je to prověřené? No, to jsem se chtěl taky právě zeptat. To je naprosto iluzorní, bezobsažný termín. No, třeba prověřené migranty mají v Německu, no, mají je ve Francii. Ano, ale mají je prověřené tak, no, že 30-letý chlap se vydává za 15-letýho, takže může znásilňovat. Já si myslím, že do jaké míry jsou tyto migranti pověřený, tak se tam lidé můžou jít vydat, podívat do toho Německa na ty masivní demonstrace, o kterých nás mainstreamu neinformují, a které se tam odehrávají, jak tam hoří auta, kdo ví co všechno, takže to ať si to lidé uvěří sami. Jo. Pak je tam zajímavá informace, že pan Jiří Drahoš, profesor, odpovídá, zda by vyhlásil referendum o členství v Evropské unii slovy ne. Mě zajímá, když teda slovy ne. My jsme měli referendum o vstup do Evropské unie. Tam referendum bylo zapotřebí. Tam bylo asi zapotřebí, nebo chtěli ho udělat. Otázka ale je, máme my nějaký přístup k tomu, jak to referendum skutečně dopadlo? Můžeme zjistit, kdo pro co jak hlasoval? Protože já třeba, co si pamatuju z té doby, tak asi 8 nebo 9 z 10 lidí bylo proti vstupu do Evropské unie. Ještě tehdy, když ještě vlastně jsme v takovémto marastu vlastně informačním nebo fake news nebyli. Zajímavý je ten posun. Na vstup jsme byli dostatečně inteligentní národ. Za léta, který jsme v EU, kdy nás vychovává Česká televize a podobná mainstreamová média k tomu, abychom byli uvědomělejší občané, najednou jsme tu důvěryhodnost ztratili. Počkej, to je divný, protože když jsme vstupovali do Evropské unie, tak jsme byli dostatečně inteligentní na to, aby jsme o tom mohli rozhodovat. Ano. A teď, když tam jsme, tak nejsme dostatečně inteligentní, aby jsme mohli rozhodovat, jestli tam chceme zůstat nebo chceme pryč. To jsem chtěl říct. Ale kdo nás teda takhle z nás ty inteligenty udělal za tu dobu, co v té Evropské unii? Když jsme neustále vychovávání a vzdělávání Českou televizí a podobně. Ale spíš Evropskou unii. A Evropskou unii. Aha. Jo. To je prostě, ale tohle tím nemá cenu se zaobírat. To je, když si vezmeme cokoliv, tak to je jeden zvrat za druhým. Prostě já říkám, a je to zase můj názor, aby mě za to nikdo nežaloval, chceme-li zachránit Evropskou unii, musíme se zbavit Bruselu. Musíme se zbavit toho, kdo tu Evropskou unii řídí a systému, který ji řídí. To znamená Evropská komise, kterou nikdo nevolí, oni určili sami sebe, rozhoduje o tom úplně prakticky o všem. Já bych možná trošku, jak už mám nějaké zkušenosti, trošku nikdo nevolí. My tu Evropskou komisi v podstatě volíme tím, že ji tolerujeme. My volíme tak. My volíme parlament. Ale co se děje, ať je volené nebo není volené, tak je to volené přesto, protože my to tolerujeme. Protože nejdeme do ulic, nejdeme říct, co chceme, co nechceme. My prostě neuděláme tu stávku, že se třeba zastavíme na jeden celý den a nenakupujeme, zůstaneme všichni doma. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby třeba takové 3 miliardy Čechů na 3 dny se úplně zastavilo a zůstali by doma, nenakupovali by a nedělali by prostě nic. A nebylo nejlépe, kdyby to udělala celá země. To by mě zajímalo, co by se stalo. Tady prostě... To se samozřejmě nikdy nestane. Když já bych rád, ale... Tady prostě není jiná alternativa, než začít říkat pravdu. V tu chvíli ale budeme fobové. I když já řeknu to, co jsem řekl před chvílí, že chceme-li zachránit evropskou civilizaci, chceme-li zachránit Evropu, musíme se zbavit Evropské komise, tedy Bruselu především. Chceme-li zachránit Evropu, musíme se zbavit Evropské komise. Ano, tak v tu chvíli už na mě ukazují a řvou, že jsem... rusofil a já nevím, Putinův agent a něco osamí. To samé, kdybychom licitovali třeba o NATO. Nikdo nechce vystoupit z NATO, pokud by NATO fungovalo to, co mají v zakladatelský smlouvě z 49. roku. Ale on ani nebyl problém třeba s těmi základními tezemi Evropské unie v té době. No samozřejmě, tam nebyl problém. Ale dneska, když se vezmeme
to, co deklarovalo NATO v té zakladatelské smlouvě a to, co dělá dneska, tak to je naprostý protipol. Proč teda naši zástupci v NATO nevyvolají vnitřní interní diskusy o tom, zda jsme nepřekročili hranici v tom zneužívání toho NATO? Ať se ta diskuse otevře a teprve potom uvidíme, jak začnou reagovat, si uvědomíme, kdo je žába na prameni a zda má smysl to NATO zevnitř reformovat nebo vytvořit instituci jinou. Ale už jsem zase rusofob v tu chvíli. Tady jakmile začne člověk říkat pravdu, svůj názor, tak na něj poštvou právníky, poštvou na ně já nevím koho všeho, začnou ho likvidovat ekonomicky a tak dál. Tak kde to žijeme? Já jsem si prožil já jsem si prožil tu totalitu, já jsem se narodil ve 54. roce, takže mě nikdo nemusí vysvětlovat o tom, jaký byl komunismus. Oni na tebe můžou ale poslat právníky? Nikdy jsem nebyl já, demokracie přece. Nikdy jsem nebyl ve straně, nikoho z příbuzných jsme neměli ve straně. Po revoluci jsem byl největší komunistobijce, byl jsem v Demokratické unii paní Hromádkový, která proslula tím, že jde po komunistech na všech frontách, ale dneska říkám, to, co se dneska děje, to je taková totalita, že nic z toho, co si pamatuju ze socialismu, se k tomu nemůže ani vzdáleně přiblížit. Ale je to zase jenom můj názor, abyste mě chlapci zase zbytečně neplýtvali, jste časem a nežalovali. Tak, pan Drahoš tvrdí, že v Evropské unii a NATO se nemá rozhodovat v referendech. To jsme se vlastně o tom bavili. Dobře. Takže za mě je to vše. Já se zeptám, možná, jestli třeba ty bys k tomu nechtěl něco doplnit, nebo jestli ještě... Já jednu poznámku, to, co jsem říkal, aby zase nikdo netvrdil, že to bylo moje tvrzení, Honza u toho byl. Byl u toho, když jsme se sešli s tím kameramanem, když jsem říkal, že vlastně kamera nebyla domluvená. A ty jsi to vlastně natáčel? Byl u toho. Já jsem natočil kompletně. No, úplně všechno nezatočil, protože než začalo to natáčení, tak jsem mu říkal, že se mi ta kamera nelíbí a že jsme byli domluveni, že budeme mluvit o názorech. A když se mě ptal proč, takže Česká televize lže, že jí nevěřím, vyrábí fejky a tak dál a zablčuje důležité informace. Takže i to Honza slyšel. Takže to jenom pro vás, kdybyste náhodou měli pocit, že se zase něco tady vymýšlím. Jo? Dobře, pokud budete mít nějaké dotazy, vážení diváci, můžete je podkládat pod videem. Pod videem je odkaz do diskuzního interfora. Máme vlastní diskuzní platformu, protože jaksi nevěříme platformám třetím stranám. A tyto dotazy, které tam položíte do toho samostatného tématu, tak přepošleme Oldovi Lukášovi a můžeme se jim věnovat buď v některých z dalších pořadů, pokud jich bude více a pokud jich bude méně nebo budou jedinělé, tak přímo Olda Lukáš v tom interforu odpoví jako autorizovaný uživatel, kterého já sám si ověřím, že on skutečně je tím, kým je. Poznáte to podle toho, že v interforu pod reakcí ta daná osoba je vždy ta, když je tam napsáno autorizovaný uživatel. Já mám malou poznámku. Nejhorší na tomhle je, že opravdu ta reportáž mě zničila život. Sousedi, kteří mě znají, fůra mých známých, s kterými jsem normálně komunikoval, když mě vidí, tak radši přijdou na druhou stranu. Vyhýbají se jakýkoliv komunikaci, nikdy jsme problémy neměli. A já to prostě cítím, jo. Ale jak já se proti tomuhle můžu bránit? Já nemám šanci. A oni to vědí. Za nimi jsou právníci, těžký prachy a tak dál. Oni plivnou jedovatou slinu. A ty si sníží celý život, jak chceš. A přátelé, tohle to asi není první případ, ale možná je to jeden z prvních. Jestliže to České televizi někdo nezatrhne a nedá jim nějaký etický mantinel, za který prostě nesmí jít, tak v tu chvíli se staneme, není to velká nadsázka, spolu zločinci, kteří financují cestou těch poplatků, o kterých jsme mluvili, spolufinancují organizaci, která pokud bude dělat podobné věci, tak bude aspirovat na titul zločinecká. Opravdu se zamysleme nad tím, co to je svoboda názoru, svoboda projevu a především nad tím, jestli toto chceme. Jo? Protože když se vrátím opět na začátek, tak na Dubdoby.cz je další kauza, jak jsem řekl, Slunce naděje versus Český rozhlas, kde byla také dost jakoby dehonestována jedna rodina slušných lidí, které znám. A opravdu není to hezké a myslím si, že by se ti lidé opravdu měli bránit, když už teda ničím jiným, tak aspoň tou medializací. Jo? Kontaktujte nějaké nezávislé médium, dělejte rozhovor, můžete buď s námi, nebo s Českou nezávislou televizí, nebo s Infowars, je toho docela dost. Ano. Poslední věta a tím už opravdu skončím.
tohle, co jsem říkal, říkám vám všem se svým nejčistším svědomím na základě mých osobních prožitků, toho, co jsem si zažil, a pokud jde o nějaké moje vyjádření, vidění světa, jsou to moje názory, tak jak je vnímám na základě techniky, kterou jsem už tady popsal. Čili to, co jste dneska slyšeli, je dáno mými zážitky, mými zkušenostmi, mým světovým názorem a prezentuji to jako svůj osobní pohled na to, co se u nás děje, jako své osobní názory. A jak jsem řekl, vždycky všechno podepisuju. Nikdy jsem neposlal nic, co by nebylo podepsáno, notabene s nějakým dovětkem, šiřte dál. Tak jo, tak já děkuji za rozhovor. Toto byl Oldřich Lukáš a Honza Dlouhý. Díky, naschled. Těšíme se na další pořady s námi, s vámi. Naschledanou.